Hlavní úkol nadhazovače je vlastně nadhození toho míčku na kečera, čím vlastně začíná celá ta hra. A vlastně ten nadhazovač to startuje celý a kvůli tomu je potřeba i nějaký specifický trénink, protože ta pozice vlastně obnáší spoustu malých detailů. A kdy my teda trénujeme tím, že trénujeme různé druhy nadhozů, kdy vlastně jeden z těch nadhozů je padavý nadhoz, který držíme takhle a kdy vlastně ta rotace toho padavého nadhozu je tak, že se točí a spadne. A další nadhoz, který v softballu hážeme, tak je stoupavý nadhoz, kdy se vlastně snažíme roztočit tak, aby ta rotace byla taková, vlastně opačná, ten míč stoupal z A další nadhoz, který ještě máme, tak je zpomalený nadhoz, který vlastně držíme hodně podobně, jenom ho třeba máme víc v dlaně a ten nadhoz potom letí třeba 20 km pomalej. Já ty svoje nadhozy, ty padavé, které jsou u mě nejrychlejší, tak ty hážu zhruba kolem 125 km za hodinu a ty stoupavé nadhozy, ty jsou trochu pomalejší, ty lítají třeba kolem 115 až 120 a potom hážeme ten zpomalený a ten létá třeba kolem 100 km za hodinu nebo trošku rychleji.